Žiju jsem si tě nějaký stál. A po nohách nebo po hlavě? Tak si tě... Ty vole, ale já... Hej, placaka, vole. Pozor, brusle a čepku chci zpátky. Ty vole, ať ho chytnem hakem. Tak tam ho chytnem, ne, má se další divej. A za 5 minut kluce. Ale však tam jdeš, tak on se doplave tam. Dobré, když tak vypustíme rybník. Počkáme. Doufám, že pak nebude moc